Dneska se pokusím přežít 100 let na těžkou obtížnost ve hře Kingdoms and Castles. Čágec lidi, já si říkám Darkrai a vítám vás u dalšího videa. Já to nebudu nějak zdržovat, skočíme rovnou do nové hry, hodíme klasický typ hry a obtížnost nedáme na tu nejbezpečnější, nedáme ji na tu jednoduchou a nebudeme ji ani dávat na tu nejtěžší, protože na tu si prostě nevěřím a jsem p***ná a mám strach, že bych skončil tak během prvního roku, ale zkusíme to dneska na těžkou obtížnost. Bude nám hrozit, že pokud budeme mít naše obyvatele příliš nespokojené, že hra skončí a zároveň bude víc nájezdníků a draků, kteří nám budou hrozit zničením našeho království a ano, tahle ta hra má draky. Takže hodím accept, vyberu si nějaký banner, já tady mám svůj profil, šup ho tam, budu mít svůj avatar na banneru. Jméno našeho království nahodíme na 100 Years Kingdom. Ideální jméno, já si myslím, že je naprosto výstižné. Hodíme accept a vygenerujeme si nějakou novou mapu. Dneska nebudeme hrát s AI, tahle ta hra se dá hrát i s AI, ale myslím si, že to pro tentokrát tak nějak překousnu, že ho mít nebudu. Tak jo, hru začneme hrát tím, že položíme náš hrad a budeme od toho postupně dál přidávat budovy. Začne nám ubíhat čas a lidíčci vybíhají z hradu, aby ho začali stavět a budou potom k dispozici, abych s nimi mohl dál pracovat. Já si rovnou navrhnu nějakou cestu, kterou tady budu chtít mít, protože můžu stavět pouze a jenom podél cesty. Takže cestu dáme sem a kolem ní postavíme nějaké první domečky, ze kterých budou naši lidičci moct fungovat. Zároveň jim dám za úkol skácet nějaké stromy tadyhle v okolí, nechci si je vykácet všechny, abych je potom mohl i množit pomocí lesníků, což se tady dá, jinak nemůžete lesníka rozšiřovat, pokud nemáte lesníka. Nebudu sice dokumentovat úplně každý rok, ale máme za sebou první zimu, to je super, že jsme ji přežili, protože jsme měli nějaké jídlo do začátku, ale mým úkolem teďka bude zajistit hlavně dostatek jídla i na další roky, protože jídlo začne velice rychle klesat. Lidi jsou tady strašně nenažraní a já nechci dojít do bodu, kdybychom měli hlad. Může se úplně v pohodě stát, že mi půlka z nich umře na nějakou nemoc, s těmi já se strašně těžce vypořádávám a vždycky na ně reaguju hrozně pozdě. No a když už máme dostatek surovin, začnu těžit rovnou i nějaký ten šutr, ale prvně budu muset natáhnout cestu k našemu kamenolomu, ať se tam vůbec dostaneme. Máme tady čtvrtý rok a já už jsem stihl získat nový rank našeho království, Malá vesnička, což je docela rychlé, protože obvykle to trvá třeba 6 let do té hry. Takže já si myslím, že skvělý úspěch. Máme už i více sadů pro různou variaci jídla, nejenom základní farmy. Máme víc domků, těžíme kámen a máme nějakého prvního lesníka, který nám bude vysazovat nové lesy a kácet stromy. Jeden z velkých problémů, který potom ve hře bývá časem, je nedostatek vody, která by byla na hašení požáru a taky pro spokojenost obyvatel, takže rovnou přidám i nějakou studnu, aby byli lidi spokojenější. Vidíte vpravo, že už jsou o něco radši. Nicméně teďka mě bude čekat čas, kdy budu nabírat hromady surovin a čekat na to, až budu moct dál stavět, protože další budovy jsou o něco dražší. Máme tady šestý rok a konečně jsem nabral suroviny na jednu z velice podstatných věcí pro pokračování dál ve hře a to je pokladnice. Já si myslím, že by mohla být úplně v pohodě hned vedle hradu někde z téhleté strany. Takže tady mrskneme pokladnici, náš hrad se o něco rozroste a až bude hotová, budeme moct začít vybírat daně a budeme moct ty daně využívat dál na další budovy, placení vojáků a služeb, jako je třeba hrobník nebo případně lékař. No a vypadá to, že začínáme mít problém, vypadá to, že na nás chce zaútočit drak. Doufám, že prvního draka tak nějak odradíme, oni občas bývají agresivní, občas bývají takový plaší. Tak a je tady. Kde pak si? Už letíš přímo na náš hrad, hádám, doufám, že nám nebudeš ničit jiné budovy. Pojď, pojď si proto, dostaneš šípem do čumáku. Drak straší, straší. O, myslím, že na nás chrlí oheň. To není dobrý, vypadni. Padni pryč. Tak, vypadá to, že draka jsme odehnali, takže naše první krizovka je zažehnána a máme za sebou 10 let hry. Píše se rok 13 našeho letopočtu a naše město se rozrůstá, máme postupně 80 obyvatel, rozšiřujeme farmy a stavíme první obchodní přístav. Obchodní přístav nám bude sloužit k tomu, abychom mohli vyměňovat suroviny s obchodníky, kteří nám do něj potom budou připlouvat, což bude velice praktické pro to, abychom měli dostatek třeba masa nebo nástrojů, které bychom využívali, protože to vypadá, že k nástrojům se ještě dlouho nedostaneme a budeme je potřebovat pro odstranění tadyhle těch šutrů, které nám brání v cestě. A máme tady problém.
V roce 15 na nás přišel velký mor. Bohužel jsem na něho nebyl připravený, jak jsem říkal, a umřelo hodně, ale hodně lidí. Aktuálně máme mrtvých asi 10-15 obyvatel nějak tak, ale připlul právě náš první obchodník. S obchodníkem můžeme obchodovat a můžeme vyměňovat věci, které my nemáme, ale oni mají. Takže trošičku s ním poměním hlavně dřevo, jídlo a podobně. Jídla se můžu asi zbavit a asi od něho koupím dřevo, protože to opravdu nemám, a možná i nějaké uhlí a nástroje. Máme tady další rok, píše se rok 17, za chvilku přejdeme na rok 18 a naše království právě dosáhlo renku rozvíjícího se města. Takže máme další milník a já vidím, že bych měl začít řešit postupně hrozbu draka, který nám létá nad hlavami. Takže se na to vrhnu a postavím asi nějaké věže, se kterými budu naše království chránit. Píše se rok 20 a vypadá to, že máme nájezdníky. Nájezdníky? Kteří se vylodili úplně někde v háji. Chlapci, nevím, jestli jste udělali dobré rozhodnutí, ale uvažuji, jak se s nima jenom vypořádám. Myslím tam postavit věž, která by nás chránila, možná někde sem, takže na rožek. Uvidíme, jak to dopadne, budu dost zvědavý a hádám, že ji ale nestihnu postavit dřív, než ti nájezdníci vůbec dojdou. A vypadá to, že chlapci si neberou servítky, najíždějí rovnou na náš hrad, který je nechráněný. Oni je... Vy mě jenom tak zabijíte lidi? Počkat, já musím aktivovat tadyhle tu obranou věž. Střílejte po nich, sejměte je. Vy jste něčím mají zlý prachy? A dost. 58, no proto. Zabili jsme je, jedna nájezdní skupina hotová, ještě druhá zbývá a myslím, že přijíždí další? Ne, to je pouze jejich loď, ta čeká na to, až přijde zbytek výpravy. Vy mě pleníte moji farmu, a dost. To ne teda. S tím nesouhlasím. Pobíjte je. Už jich ubývá, už jich moc není a jsou pryč. Takže tím jsme jedny vikingy zničili, za 8 let přijdou další. A za rok nás čeká drak, už se těším. O ne, ty jsi nám zapálil půlku hradu, zničil jsi nám farmu, ty šmejde jeden. To je takovej kajslo, on jenom přiletí, zničí to a nazdar. Měj se a už nepřilétej, prosím. Děkuju. Máme tady rok 31, útok dalšího draka a tentokrát nám decimuje domy. Budu muset postavit nějakého kamenníka, který by domy opravoval. Vypadá to, že ani balista na něho nestačí. Nemám pocit, že by na něj vůbec dosáhla, ale možná se mi to jenom zdá. Hele kámo, ještě se zdrž na chvilku. Ještě počkej. Tak, a je mrtvej. Něco, co by se stalo? Mám kromě achievementu nějaký bonus? Máme bonus ke spokojenosti, ale spadl do moře, takže hádám, že třeba z té mrtvoly nic asi nedostanem. No nic, ozvu se zase s příštím updatem. Píše se rok 39 a právě jsem dokončil akademii pro vojáky a zároveň jsem dokončil průzkumnou loď. Takže je ideální čas na to vydat se na nějaký další ostrov, najít si nějaký, který bude vhodný, třeba takový, který má hromady ryb, anebo takový, který má nějaké suroviny jako kámen a hromady železa. A vypadá to, že naše loďka už je na místě a je na čase postavit nějakou tu osadu. Já doufám, že tu osadu nebudu muset bránit stejně jako hlavní hrad, protože to by byla docela bída, kde by mě tam jezdili nájezdníci a něčili mi. Super, takže já se teďka musím starat o obě dvě osady najednou, z toho mám teda neskutečnou radost, no. To mě zvedá náladu úplně. No a nadešel rok 42 a máme nový rank našeho města, nebo království. Rušné město a myslím si, že to nám, nevím jestli nám to něco nového odemklo, to spíš už asi ne, ale znamená to, že máme dostatek obyvatel a mohl bych taky postavit další náměstí, já myslím, že ani žádné nemám. Náměstí by nám měl zvednout spokojenost, takže si myslím, že by to byla hodně dobrá investice. V roce 49 nastává problém. Máme tady nějakého nového škaredého červeného draka, který nám útočí na naši kolonii. A já se nemám jak bránit. Chlapče, nech nás být a padej, prosím, protože já nemám co s tím udělat. Já tady nemám žádnou obranu nebo něco takového. Super, zapálil jsi mi dům, děkuju moc krát, nemám ho ani jak opravit. Tohle bude těžký oříšek, doufám, že odletíš, ano, takhle hezky pryč, padej. A toho druhého draka, který letí na naše hlavní město,
zničíme z našich nových věží. Máme tu rok 53 a stala se velká pohroma. Právě jsme ustáli nájezd vikingů, ale neodchytl jsem to dobře a zničili nám část města. Pozabíjeli nám naše vojáky a zabili pár obyvatel, takže asi bych měl příště být trošku opatrnější. A vidím to tak, že teďka ty roky začínají být velice podobné, takže budeme dělat mnohem větší skoky. Tak tu máme rok 68 a máme tady další útoky vikingů. Tentokrát nás už najíždí 8 skupin a já budu muset asi i řídit své jednotky, protože to vypadá, že dostanu jinak na zadek. Pojďte postupně zabít tadyhle toho jednoho vikinga, ale já potřebuju hlavně ty vikingy dovést k mým věžím, abych jim ubral. Nebo je možné, že se s nimi vypořádám i pomocí vojáků, ale budu mít veliké ztráty, takže bych je asi měl poslat domů, ať se přeskupí. Každopádně to ale vypadá, že budu potřebovat lepší ochranu tadyhle v levé části mého ostrova. Prostředek, vrch a pravou stranu mám líp chráněnou, i když proti drakům se skoro bránit už nedá, jsou moc silní. A tadyhle ten druhý ostrov, naše kolonie, vypadá, že dostane na zadek, protože vikingové se vylodili někde úplně bokem, což je docela naprd a doufám, že si nebudu všímat. Dobře, tak jsem to zakřik, všímají si i farem, bohužel. Nicméně jsem si nemohl nechat ujít rok 69 samozřejmě a měl bych tak nějak zhrnout, co zatím máme v našem království. A uhněte mi prosím vás mraky, mám tady kliniku, mám tady velkou hospodu, mám tady i vylepšený hrad, který se pomaličku rozrostl, mám nějaké kasárny pro vojáky, koupele nebo lázně jinak řečeno a mám tady i divadlo. Takže věřím, že lidé budou spokojení a přestanou se stěžovat, aktuálně mají spokojenost na maximu, tak doufám, že to tak i vydrží. Máme rok 76 a nájezdy a útoky draku začínají být drsnější a drsnější. Teď už na mě útočí třeba 4 draci nebo 5 draků najednou a jsou fakt hodně silní, nestíhám je vůbec odrazit. Tak to vypadá, že se chlapci víc zajímají o můj jih než o sever, což je smůla pro ně, protože tam už mám připravené jednotky a mám tam natuněné balisty. Ne. Tak jsem to trošku podcenil, zabili mi právě moji armádu. Máme tu rok 83, jak jsem říkal, začíná to být drsnější. Už tu máme černé draky, kteří vydrží mnohem víc a mají taky mnohem větší damage. A zároveň ve stejný rok na mě mají zaútočit draci a i bandité. Mírně mě mrzí, že v téhleté hře se nedá moc bránit proti právě těm drakům nebo banditům, protože oni prostě přiletí, dají skoro one shot nějaké menší budově a vy jste proti tomu bezmocní, no. Ale tak, vypadá to, že nám nezničil nic nějak vážně, jenom spíš poškodil, takže asi to beru jako win. Nicméně v naší druhé osadě je to docela bída, dostali jsme tady docela zabrat, ale mezi tím jsem postavil velkou knihovnu. V téhle té můžeme provádět výzkum. A výzkum je docela drahý, ale dává nám silné bonusy. Můžeme například zvýšit efektivitu našich pekařů, můžeme zvýšit efektivitu stavění, rychlejší plavbu lodí, silnější armor nebo silnější balisty. A já bych chtěl právě ty balisty, abych měl větší damage proti drakům a proti vikingům. Máme tady rok 91 a zatímco na nás útočí halda draků a připravujeme se postupně na útok vikingu, tak jsem vytvořil novou osadnickou lodičku a plánuju obsadit poslední ostrov, který je tady ještě volný. Draci sice dávají docela dost velký damage, ale já myslím, že stíhám budovy po většinu opravovat a hasit dřív, než je zničí. Až teďka na tuhletu balistu, kterou mi zničili dřív, než jsem ji stihl opravit, ale to vůbec nevadí, prostě ji nahradíme a bude nová. A myslím, že máme taky peníze na první výzkum, který bych mohl vykonat. A já si říkám, že bych mohl zvýšit sílu balist. A nebo možná střelců? Asi střelců. Budou mnohem silnější. A máme tady dalšího obchodníka, který připlul na naši druhou osadu. Tak co pak nám prodáváš, kámo? A co pak tím můžeme my prodat, protože peníze potřebujeme. Peněz mám obrovský nedostatek. Máme tady už taky vikingy, ale já si jich všímat asi nebudu a místo toho radši postavím nový hrad, nebo jinak řečeno novou osadu, ale říkám si, že stavěli poblíž toho vlčího hnízda, nebo hnízda, doupěte,
To je asi špatný nápad. Já ji postavím kousek dál. Máme tu rok 96 a už se nám pomaličku blíží konec hry. A já stavím naši katedrálu, neboli největší kostel, který tady můžeme postavit, který má zároveň speciální schopnost, že pokud by do jeho range přišli barbaři, nebo vikingové jinak řečeno, tak se můžou konvertovat na osadníky. Což si myslím, že je docela overpowered a měl by nám to pomoct s těmi nájezdy. Výzkum máme hotový a máme tady prostor na pár nových fontán, které bych chtěl postavit, abychom měli spokojenější obyvatelstvo a abychom měli víc zavlažování. Tak před sebou máme poslední roky, už máme rok 99 a změn právě moc neprobíhá. Máme skoro hotovou naši katedrálu, máme hotovou arénu, nebo taky jinak kolbiště, jak se říká. Máme hotové další fontány pro zavlažování, ale myslím si, že tady už není kam se moc posouvat a že těch 100 let je tak nějak adekvátních. Útočí na nás další drak, tak mě zajímá, jak se s ním poperem, ale myslím, že žádné nějaké extrémní nebezpečí nám tady už nehrozí a je to spíš jenom takové očilu, ostavění a o tom si prostě užít tu zábavu. Páni, máme tady bílého draka! To jsem ještě neviděl, to je úplná nový... Aha, tak on nebyl bílý, on byl červený, jenom měl zabugnutou texturu? Lol? Vidím, že tahle ta hra má ještě pár bugů a bude potřebovat ještě pár oprav, ale to nějak nevadí. Pohromu jsme odrazili, já zkusím opravit budovy, které jsou poškozené a jsme v cajku. Tak je tu poslední rok. Vikingové přijíždějí, zajímá mě, kolik jich bude. Prej 12 skupin. O, tahle vypadá nějaká lepší, nějaká silnější, co to máte? Oni mají katapult? Uj, to jsme si nedomluvili. Armádo, všichni do nich. Nemám nějak málo těch lučišníků? Očividně ne, tak doufám, že to bude stačit. Jenom do nich, jen mě zničte a doufám, že nikdo nepůjdete tadyhle na ten můj druhý ostrov, protože ten nemám vůbec chráněný. Vypadá to, že hlavní skupina je mrtvá, ještě tady zbývá pár. Katapult se ani nedostal ke mně domů, to je fajn. Tak jo, já se s vámi tímhletím rozloučím. Mějte se krásně, děkuji, že jste se dívali, máme za sebou 100 let. Když se kouknem, tak začátek prakticky vypadal podobně jako tadyhle ta naše kolonie, ale v téhleté chvíli máme naše království už takhle hezky natuněné. A já si myslím, že to stojí za to. Dostali jsme se docela daleko, postavili jsme skoro všechny budovy, zbývá akorát tadyhle ta katedrála a ta už skoro bude, kolik jí zbývá. Jenom pár šutrů, než bude hotová. Mějte se zatím krásně, uvidíme se u dalšího videa a čus. Hands up, then we gonna drop.